Tak dobrý den, vážení přátelé, rád bych vás přivítal na Fakultě architektury na přednášce, která je věnovaná velké osobnosti architektury, kterou je pan architekt Bohuslav Hus. Vzpomínáme letos výročí tohoto velkého architekta, spojeného samozřejmě také s Fakultou architektury. A chtěl bych především přivítat paní doktorku Irenu Žantovskou-Muraj, která se ujme přednášky o Bohuslavu Husovi, kterou doufám tedy si společně budeme schopni tady vyslechnout a odneseme si nové informace, nové věci. A jak už jsme tady před chvílí něco probírali na začátku, tak některé novinky paní doktorka přinesla, takže budeme se velmi, velmi těšit. Já bych poprosil ještě o jakési další informace, které se týkají výstavy a vernisáže, která je s tím spojená. Pane Kulte, prosím. Dobrý den, já bych vás také rád za Galerii architektury Brno přivítal na přednášku paní doktorky Marie Žantovské a rád bych vás pozval na výstavu, která je věnována osobnosti Bohuslava Huse. Výstava je koncipována jako představení jeho staveb s komentáři současných českých a slovenských významných architektů. A na výstavě se podělalo mnoho lidí, kteří sedí s námi v sále a myslím, že stojí za tu výstavu. A jste se dnešní plánu na vernisáž, která bude 6 hodin večer v Galerii architektury Brno. Paní doktorko. Dámy a pánové, vážení kolegové, je mi velkou ctí, že tady s vámi dnes mohu být jednak na zahájení výstavy Bohuslava Huse v Galerii architektury v Brně a zejména tady na škole architektury, protože myslím, že je to vždy po školských lavicích, po kterých se mi stýská, ačkoliv už je mám dávno za sebou. Pokud doufáte, že vám řeknu něco nového o Bohuslavu Husovi a jeho díle v českých zemích, tak bohužel se toho nedočkáte, protože můj úkol je jiný, poměrně skromný. A je to úkol ozřejmit jeho činnost v zahraničí a hlavně jeho profil a jeho reputaci v zahraničí a zejména v anglosaských zemích. Jak jistě dobře víte, ve střední Evropě byl Hus poměrně dobře znám, ale možná je jedinečnost toho, co mohu přinést, co je zcela nové, je příběh jeho vztahu ke Královskému institutu britských architektů, pro který jsem víc jak 10 let v Londýně pracovala a jeho sbírky jsem tam řídila. Zejména zajímavá je kapitola, protože dramatická, Fuchsova čestného členství v Královském institutu britské architektury. To čestné členství bylo původně uděláváno jenom architektům, kteří nebyli anglického původu. To znamená, že jediným způsobem, jak se mohl člověk stát čestným členem, bylo nebýt Angličem. A dnes už je to trochu jiné, ale ve 30. letech, kdy Královský institut mezi sebe přijal jako čestné členy dva význačné české architekty, Josefa Kočára v roce 1932 a Bohuslava Fuchse v roce 1937. A těch členů ze střední Evropy bylo velice málo. Je to hezký příběh a důležitý příběh, protože ozřejmuje to, jak je architekt viděn zvenku. A protože jsem vlastně víc jak 40 let žila a pracovala mimo republiku, tak mě vždycky zajímaly tyto příběhy českých
architektů a umělců mimo naše hranice, to, co si byli schopni odsud odnést a co předali vlastně v tom novém kulturním prostředí, ve kterém se odsud. Já myslím, že to je takový důležitý rys. A vzhledem k tomu, že dlouhou dobu zde nebyl přístup k zahraničním archivním sbírkám, tak také ne tak zcela známý rys. Než se přenesu k přednášce samé, chtěla bych říct, že těch čestných členů českého původu v Královském institutu od toho 32. roku moc nepřibylo. V 60. letech byl čestným členem učiněn profesor Čermák a potom v 90. letech profesor Vladimír Šlapeta, který je tady s vámi, a nakonec v roce 2014 jako jediná žena jsem získala čestné členství já za podporu a rozvoj světových sbírek architektury v Kanadě, ve Francii a ve Velké Británii. Takže tím ten úvod je ukončen a já bych se tedy ráda přenesla obrázku, který vás bude zajímat, který jste možná viděli. Jedná se o čtyři slavné architekty, který Bropia, Le Corbusier, Breuera a Svena Markeliuse, kteří v Paříži v roce 1952 debatují a uvažují o nové budově UNESCO. A to, co je spojuje s Bohuslavem Fuchsem, je jedna věc, protože všichni čtyři obdrželi čestné členství v Královském institutu ten samý rok. A to já to uvádím jenom proto, aby bylo jasné, že ten 37. rok nebyl rok troškařů. To byl rok vyznamenání největších moderních architektů, kteří tenkrát v Evropě pracovali. Těch architektů bylo 15. Ti z vás, kteří se půjdou podívat na výstavu, tak uvidí, kdo byli ty ostatní, ale pokud mi paměť sahá, tak mezi čestnými členy současně s Bohuslavem Fuchsem bylo členství uděleno Petru Behrensovi, Grotia už jsem jmenovala, ze skandinávských architektů Asplundovi, Alvaru Aaltovi, Jose Luisertovi. Takže ta galerie byla skutečně výjimečná. Jelikož v nedávné době se odtajnily archivy, i ty konfidenční archivy institutu, a já jsem měla možnost se tedy podívat do toho, kdo byl tedy současně s těmi ikonickými architekty, nebo kdo byl mezi těmi ikonickými architekty, kteří byli v tom 37. roce navrženi, tak za Československo, tehdejší Československo, společně s Fuchsem byl také navržen František Kalivoda, myslím osobně Le Corbusierem, známé duo Havlíček a Honzík zcela zaslouženě, a architekt, kterého zná méně slovenského původu, Bedřich nebo Friedrich Weinborn. Ačkoliv byli všichni o své újmě význační architekti, význační středoevropští architekti, tak té poctě se nakonec zostalo jenom Bohuslavu Fuchsovi. A
tím je nutné, abych nějakým způsobem si sama kladla tu otázku, jak se tvoří reputace architektova v zahraničí, co k ní přispívá, kdo si všímá, nebo kdo si třeba tenkrát všímal, ale ono je to dnes jenom o něco rychlejší, ale ne nezbytně důležitější, kdo si všímá práce zahraničních architektů a bere si z toho nějaký hodnotný dojem, který potom přispívá k té reputaci, která se váže na různé posty a členství. A tak jsem se trochu ponořila do toho, jak ten anglosaský svět toho Fuchse oceňoval v samých začátcích. A Siegfried Gideon, tajemník organizace SIAM, kterou jistě všichni znáte, byl jeden z dalších podporovatelů Fuchse v té, jak se dalo říct, tajné soutěži o to čestné členství. A sám byl v tom roce podstěn, protože kritici a historici byli odměňováni zároveň z architekty. Než se dostanu k architektovi Královského institutu George Warnerovi, bych jenom chtěla říct něco o třech faktorech, které, myslím, byly klíčové. Byly význačné výstavy, které ve 30. letech probíhaly v Evropě a také v Severní Americe a ve kterých byl Fuchs zařazen. Řekla bych první mezi nimi, tak jmenovala výstavu z 32. roku v Muzeu moderního umění v New Yorku, která se jmenovala The International Style. Organizovali tenkrát Philip Johnson a Henry Russell Hitchcock. A na té výstavě, která byla úžasně populární v Americe ve své době a také v katalogu a knize, které s ním byly spojené, Paulslav Fuchs byl nejen vystaven, ale také ilustrován v tom katalogu a jeho práce byla několikrát zmíněna. To byla velká podsta v době, kdy přece jenom ta česká nebo středoevropská architektura nepronikala tak plynně do zahraničí, jak může dnes. Další výstava důležitá byla v roce 1934 přímo v Královském institutu. Architekt George Warnham, anglický architekt, byl požádán, aby postavil novou budovu pro Královský institut k jejímu stému výročí. Tak tady vidíte, je to kousek na sever od Oxford Circus, kdybyste se chtěli orientovat. A byla to Královský institut byl a do určité míry ještě dodnes je poměrně konzervativní instituce, která kombinuje členskou, pedagogickou a profesní a edukativní práci. Objednat si tedy v roce 1931 v době světové krize obrovskou, novou, moderní budovu bylo, bych řekla, radikální rozhodnutí. Ale když už se jednou rozhodli, no tak to, tak se do toho pustili a tady jenom detail z toho reliefu na fasádě a krásný interiér, který
se nezměnil vůbec od té doby, a kde se konala první výstava mezinárodní architektury v Arábii vůbec. Tak po 100 letech tam začali tím, že udělali výstavu moderní, tedy tenkrát současné mezinárodní architektury. A kdo byl zastoupen v té výstavě? Bohuslav Fuchs. Zájem Britů, co se týče působy práce, byl ve třech různých oblastech a vztahoval se tedy hlavně projektům z 20. a začátku 30. let. A to byla velká sekce o budovách a architektuře, která se týkala zdravotnictví, takže ku příkladu Zotavovna Morava v Tatranské Lomnici byla jednou z těch vystavovaných budov. A potom zájem o školství, o školské budovy, no tak, jak jistě dobře víte, tak v Brně je řada příkladů Fuchsových prací, které dělal pro školství. A potom samozřejmě podle hesla My home is my castle, rezidenční projekty, které byly taky vystaveny. Takže Fuchs už tenkrát, v tom roce 34, byl v poměrně dobré pozici, že se opakovaně jeho práce objevovala na nejvýznačnějších anglosaských výstavách, které v té době probíhaly. Zároveň o něj měl velký zájem profesní tisk v Anglii, a to zejména tisk, který byl sdružený okolo nakladatelství The Architectural Press, které v té době převzal Hubert de Kroning, který se věnoval moderní architektuře s velkým nadšením. Pokud nevíte, co se skrývá za tou hlavičkou Architectural Press, to byly nejvýznamnější a dodneška existující profesní časopisy. The Architectural Review, Architects Journal, The RIBA Journal, Building. A ve vše se začaly objevovat články věnované Fuchsovi přibližně v těch letech od roku 1932, kdy na něj upozornil velký moderní anglický architekt F.R.S. York. Jehož jméno vám možná něco říká, protože to byl jeden z prvních britských architektů, kteří se zajímali o moderní architekturu a který pracoval s Marcelem Breuerem řadu let, a potom v roce 1944 se spojil v partnerství s jeho kolegou Georgem Marshallem, ale pro nás mnohem důležitější s Evgenem Rosenbergem, a velkým architektem slovenského původu, který ale stavěl také v Čechách a potom po dlouhá léta ve Velké Británii, a jehož archív se nachází mezi sbírkami Královského institutu. A York napsal takovou stat, která byla věnovaná Fuchsovi, která se jmenovala Široký svět, kterou potom částečně použil pro svou knížku Moderní dům, která vyšla v roce 34, a velmi podrobně, citlivě a zajímavě se věnoval Fuchsově práci a jeho příspěvku k moderní architektuře. To nebylo obvyklé, že by někdo si napsal pětistránkovou stať s mnoha ilustracemi
věnovanou architektovi, o kterém se zběžně v Británii samozřejmě tenkrát nemluvilo. Takže mezi tím vznikly ještě jiné podružné faktory, jako to, že Josef Gočár se svou pověstnou štědrostí a v roce, kdy se stal tedy tím čestným členem 1932, se věnoval sbírkám Královského institutu nejenom svoje vlastní knihy, ale ujistil se, že mají knížky i jiných českých moderních architektů a věnoval jim tenkrát překrásnou monografii upravenou Zdeňkem Rossmannem ve 30. roce, která vyšla v Bazileji. Takže to jsou takové postupné obkličování toho tématu. Tu je Fuchs v Americe a Philip Johnson a Henry Russell Hitchcock, propagátoři moderní, světové moderní architektury, uvádějí jeho jméno jako jeden z příkladů důležité evropské architektury. A potom tedy ta knihovna do institutu a její knihovník levicový intelektuál Edward Bobby Carter, který se velice zasloužil o české, o to, že ve sbírkách vyrostla skutečně reprezentační česká sbírka a potom na začátku války nebo těsně před válkou se velice angažoval, co se týče českých architektů, kteří se snažili emigrovat do Velké Británie před Hitlerem. To je lehce karikaturní vlastně zpodobnění těch členů výboru, kteří se zabývali tím čestným členstvím uprostřed, jestli se mi to podaří nažhavit tady, s architektem Goodhart Rendlem, který se velice zasadil o to, že Fuchs tedy byl zvolen, nejenom jmenován, ale zvolen. A bohužel jsme tady měli takový malý technický problém, protože mě se podařilo dohledat tu jmenovací listinu, kterou v červnu 1937 Goodhart Rendell zaslal Fuchsovi do Brna, aby vyjádřil svůj souhlas s tím členstvím. Pokud budete mít zájem, já vám ji ráda po přednášce ukážu. No tady vidíte tedy to dilema toho, té mezinárodní výstavy z roku 34, protože katalog se ještě nerozhodl, jestli chce být zcela moderní, nebo jestli chce být lehce dekorativní a trochu moderní. Ale za to není pochyb, že výstava, která se odehrávala ve třech velkých sálech, tohle je jenom jeden z nich, ve kterém byly umístěny právě ty Fuchsovy projekty, byla jasná v tom, že se tady jedná o současnou moderní živou architekturu. To zajímavé, na co jsem chtěla upozornit, je, že v té 5-milionové sbírce plánů kreseb, fotografií, architektonických maket, archiválí a všeho možného, za prvních 100 let své existence Královský institut nikdy nepoužil fotografii, protože ji považoval hluboce pod důstojnost a svých výstav. Vždycky používal jenom kresby a plány. A tohle, když jsem
si to poprvé uvědomila, že v tom roce 34 se rozhodli, že teď konečně upřednostní tu fotografii, protože jim to nejenom umožnilo vystavit 800 projektů, což byla poměrně velká záležitost, ale dávali, něco tím naznačovali, možná tak, jako když Masaryk přijel v roce 1918 do Prahy a místo, aby jel na hrad na koni, tak sedl do auta a signalizoval tím určitý jaksi přechod k jinému modernímu, v jiné moderní vizi světa, takže tady ta fotografie byla důležitá a zůstala důležitá dodnes, protože institut přechovává víc jak 1,5 milionu fotografií architektury pořízených od samého počátku fotografie jako techniky jako takové. No, tak tady vidíte některé z těch snímků, tedy aspoň které jednak se zachovaly v archívech Krajského institutu a jednak byly tedy zpracovány jako panely pro tu výstavu ve 34. roce a další těch panelů. A pokud chcete vidět, co všechno má Královský institut od českých architektů ve svých archivech, tak stačí se podívat na náš webový a na naše webové stránky, které se jmenují Rybapix, tedy pro tu vizuální stranu, a pod jakýmkoliv českým architektem můžete vidět, co tam bylo zarchivováno. Tady jsem chtěla upozornit právě na Hrdatronin Hastingse, který byl syn majitele, ale také šéfredaktor právě Architectural Review a Architect Journal, a který se jako další zasloužil, protože najal známé v anglické architekty, jako byl Morton Shand a kritiky, jako byl Morton Shand, ale také zajímavé ty anglické intelektuály, včetně spisovatelů jako Evelyn Waugh a jiných, kteří přispívali do časopisů, které byly združeny pod tou hlavičkou Architectural Press, tohle byla jedna z jejich výstavních těch. Takže neustále udržování přes odbornou literaturu, výstavní činnost a samozřejmě i osobní styky Fuchsovy práce v tom anglickém, aspoň odborném povědomí, byla neobyčejně důležitá složka. Ta poslední taková mezinárodní složka samozřejmě byl vznik Siamu v roce 1928 a fakt, že František Kalivoda a Bohuslav Fuchs byli přizváni myslím v roce 1935, aby se připojili k práci Siamu, a což skutečně a s velkým nadšením přijali. Myslím, že udělali oba pro Siam mnoho dobré práce. Fuchs byl dokonce členem takové výkonné komise, která se jmenovala Commission pour la résolution des problèmes d'architecture contemporaine, neboli SERPA. A to byla velice důležitá role a Kalivoda, to samozřejmě profesor Šlapeta zná daleko lépe z toho vnitřního pohledu.
byl velmi takovým aktivním dopisovatelem a spojkou také mezi českými architekty a Asiamen. To, že Fuchs a Kalivoda byli pozvanými členy, jistě zdůraznilo to mezinárodní rozpětí. Oba se velice činili, aby udělali propagaci jak Sirpaku, tak Siamu jako takového v odborném tisku, nejen tady, ale ve střední Evropě vůbec. Fuchs přispěl velice zajímavým článkem o Sirpaku pro časopis Index a oba měli celou sérii článků, myslím také v časopise Tvar a jiných publikacích. Tady už já musím z hlediska časového tedy přeskočit aspoň jedné fotografii, kde vidíte Bohuslava Fuchse a řadu jiných slavných architektů. Bohužel, protože by mi to nikdy neodpustil, se mi podařilo odříznout Le Corbusiera. Tady výtačnou výstavu, ale mohu za co se omlouvám, ale tady vidíte architekty Hrušku a Neumana hned tady nahoře. Jo, tady. A tady se nepletu, je Vladimír, prosím tě, opravně je Krejsar. A tady je Kalibota. No a tady, jak mě poučil pan profesor Šlapeda, Fuchs rád nosil rádiovku, což mi nebylo známo, ale je to jediný muž v rádiovce tady uprostřed té skupiny. Tak tohle vlastně je samozřejmě je to spoustu jiných známých architektů, Gropius a publických modernistů, Max Hofrey, který spolupracoval s Le Corbusierem na Chandigarh a řada dalších, ale Češi jsou tu velmi dobře zastoupeni a jak si s omluvou Le Corbusierovi, že jsem ho uřízla, bylo to úmyslně. Vidíte, že tohle byl takový skutečně, bych řekla, šťastný kongres, na kterém se dělalo spoustu plánů a ti z vás, kterým říká něco jméno Erne Goldfinger, architekt maďarského původu, který byl činný jako moderní architekt ve Velké Británii po válce a stal se tajemníkem Siamu po Gideonovi, tak v těch zápisech bylo v tom jeho archivu je jasné, že jak bych to řekla, Čechy se počítalo, protože tam plánovali tedy ten další celý kongres, který bohužel už Fuchs ani, myslím, jiní z té skupiny nemohli navštívit, ale zejména s Fuchsem a s Kalivodou se počítalo na řadu. Fuchs byl velice činný v tom programu na ten další Siam a Kalivoda byl v nějaké reformní komisi, takže se skutečně aktivně zúčastnil.
nevím, jestli tuhle fotografii jsem sem dala tak spíš nechci pro zábavu, ale ne tak úplně, protože samozřejmě jsme Královský institut, takže jsme pod královským patronátem a tato fotografie pochází ze 70. let, Fus už nežil, ale to, co mu bylo drahé, totiž dobrá, kvalitní, moderní, lidská architektura, to už zapustilo své kořeny ve Velké Británii, protože královna je obklopena samými, na tady vlevo vidíte, je Ove Arup, zakladatel slavné firmy Arups, která existuje dodnes, a Koya a Powell, dva význační britští architekti, Maxwell Fry a Leslie Martin, skutečně význační architekti těsně předválečné a hlavně poválečného období. Myslím, že to byla moje poslední fotografie, ale ne moje poslední slovo, protože je důležité si říct, že ten zájem a ta úcta k Fuchsovi jako architektovi mezinárodního významu ho aspoň v cizině přežila. Tak tady zaplatám mu také. Ale v roce 1972, Fuchs zemřel v roce 1972 a v roce hned na začátku roku 73 tři význační britští architekti napsali do třech význačných profesních časopisů, totiž do Architectural Review, Architects Journal a RIBA Journal, nekrolog za Fuchse, na který by mohl být tedy každý architekt pyšný. To nebyly jenom takové žil, pracoval, umřel. To byl skutečně velmi perceptivní a velice zajímavý takový soubor znalostí, které si architekti odvodili z Fuchsova díla, které se jim zdály ne jen důležité pro středoevropskou architekturu nebo pro českou architekturu, ale které považovali za světově důležité. A samozřejmě tam bylo vidět, že se znovu vrací k těm novějším projektům, tedy projektům před 48. rokem, ale potom také k práci regulační, že Fuchs měl tak velký rozsah, tak velkou škálu talentů, že je zajímavé, jak si ty projekty znova nějakým způsobem ozřejmili a zjevně chtěli dát dál nějaký pocit, jsou náležitosti s odkazem té práce. Nejenom s tou prací samotnou, ale s jejím odkazem. No tak největší odkaz samozřejmě na své práci, i když jistě by se dalo říct, že jeho odkaz pedagogický nebo v oblasti památkové byl tedy z toho post 48. roku byl také velice důležitý, ale že ten odkaz jsou ty krásné stavby, které přežily, ne všechny, ale
které přežili a které přežili zejména tady a které si zasluhují skutečně nejen náš obdiv a úctu, ale taky naši péči. A nejsem placena, takže tohle to je můj osobní pocit jako někoho, kdo se věnoval meziválečné architektuře a kdo se věnoval hlavně tomu, jak architekti v té době pronikali do světa a jak se na ně svět díval. Ale doufám, že všichni asi víte, kterých budov se to tady týká, ale že jsou skvostné věci, které nám Fuchs zanechal a které nejsou v dobrém stavu. A samozřejmě Brno má takové štěstí, že má a mělo celou komunitu úžasně nadaných architektů a osud některých jejich budov je podobný. Doufám, že tady podnítím, i když myslím, že tady mluvím k těm, co jsou o tom stejně přesvědčení, že ten odkaz, že se mu věnuje taková péče, která umožní, aby ten odkaz žil a abychom si znovu a znovu uvědomovali důležitost té práce, důležitost toho, co představovala ve své době, co představovala zde a mimo české hranice a že nějakým způsobem všichni přispějeme k tomu, aby bylo to čestné členství uděleno nejenom osobě, která už mezi námi není, ale hlavně to čestné členství si zasluhují ty stavky. Já vám děkuji. Ráda zodpovím otázky, pokud nějaké máte. Ano. Tak já jsem narazila na tu samou fámu, ale zatím jsem v tom, jak si jsem bohužel nenašla žádnou evidenci, i když vyloučené to vůbec není a já jsem přesvědčena, že by to i bylo za pomoci členů institutu nabídnuto jako určitý styční a dejme tomu osobně zajímavý projekt. Ale pokud něco zjistím dalšího, tak se o to ráda podělím, ale bohužel se mi to nikdy nepodařilo prokázat. Nevím, jestli Vladimír o té věci něco ví. Ano.
zjistil. To je mnohem pravděpodobnější stopa přes AA, protože to by dávalo smysl jednak kvůli Krejcerovi a jednak kvůli tomu, že samozřejmě ačkoliv Královský institut dozírá na to vzdělání architekta v Británii, tak sám nepraktikuje výuku, takže by to bývalo muselo jít přes asi Richardson nebo někoho v AA. Aby se ještě někdo na něco zeptat. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že se všichni uvidíme.